Tak hokej se hraje pro lidi a dneska ty lidi viděli spoustu gólů, spoustu emocí a oba týmy hráli aktivně a útočný hokej a přispěli k tomu si myslím, že, i dva, že byli dva rozhodčí a odpískali to výborně, když to můžu posoudit z hostující střídačky a my jsme pyšní na náš tým, protože poslední čtyři zápasy jsme střídali sestavu a ty hráči to musí akceptovat a jak tomu přistoupili a dělali ty malý drobný věci dneska líp než soupeř a díky tomu jsme vyhráli a odjíždíme s třema bodama domů a jsme rádi, že jsme vyvrátili nějaký spekulace, že vlastně hráli jsme s Budějovicema kolo zpátky dneska s Kladnem a že si žádného soupeře nevybíráme nebo to, protože se to nevyplatí a to je pro nás nejcennější, že hrajeme každý zápas naplno a i když máme velký náskok a věříme, že se nám tady ten přístup vrátí v playoff, to je dneska všechno ode mě, díky. Tak souhlasím s Alešem v tom, že dneska se hrál hokej nahoru dolů, ale musím sportovně uznat, že Chomutov nás prostě přehrával. Byl jednodušší v přechodu do útoku. Samozřejmě jsme tomu šli naproti tím, že jsme chtěli hrát až moc velký hokej. Samozřejmě nepřispělo tomu ani první střídání, kde prostě namažeme do samostatného nájezdu, který ostatní proměnili. A i druhá branka z našeho pohledu byla hodně laciná a Chomutov hraje s lehkostí, protože nemá co ztratit. Dneska přijel ve třech lajnách, takže byli okamžitě v tempu. A ten začátek utkání si myslím, že nás hodně poznamenal, ale znovu opakuju, Chomutov nás přejel a zaslouženě vyhrál. My zkoušíme různé varianty třeba v průběhu zápasu a prostě máme šest kvalitních pětek, poté co teď přišli vlastně hráči z Kadaně a uzavřela se soupiska 31. ledna a ty hráči bojují o svoji pozici a o ice time v playoff a je výhoda mít takhle širší kádr, protože tam motivace hráčů je velká, takže nespekulujeme, střídáme to a není slabší, silnější tým. Ještě dotaz, prosím. Jo, ještě. Jak vy jako trenér vnímáte tu hrozbu, že přijdete o tři body? To nejde nevnímat. Vnímám jako realitu. No. Je to prostě po zápase s Brodem. Nás svaz upozornil, že elektronický zápis vyhodil Patrika Machače ze zápisu, že nemá registrovanou smlouvu a měli jsme ji doručit a tak se tak děje a ve středu padne definitivní verdikt. No. Takže vnímám to jako realitu, no. Že o ty tři body z největší pravděpodobnosti přijde. Tak moc je to velká komplikace v vaší situaci? No velká, protože můžeme skončit pátý. Po základní části já to nechceme, chceme jít do play-off z nejlepší pozice a samozřejmě tohle je komplikace. No.